Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u rozhovoru s Marianou Holomkovou, septimánkou gymnázia profesora Jana Patočky. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, paní Robinsonová. Dobrý den, pane řediteli. Ptám se na to, proč asi. Diváci to netuší, vy určitě ano? Netuší, ale ono se tady hovořilo o tom, jestli mám nějaký jako školní úspěch, což jako přímo, řekněme, jako ze vzdělání nemám, ale jsem vlastně zainteresovaná ve školním dramatickém kroužku, takže zrovna tenhle rok připravujeme absolventa a já hraju paní Robinsonovou. Takže. Absolvent je, můžete to trošku rozvést? No, absolvent je vlastně podle filmu, amerického filmu, je to klasika, hraje tam Hoffman a je to vlastně, řekla bych, takový docela svatý grál. Určitě všem doporučuji se na to podívat, protože je to pecka. Je to teda staré, ale je to pořád dobré. A jaká je tady v tom českém podání paní Robinsonová? No to vlastně nevím, on to totiž připravoval ten scénář přímo náš pan profesor ze školy, takže je to vlastně trošku experiment, ale vlastně my si s tím nějak poradíme, jsme šikovní, takže... No, jestli už víte, jestli budete hodná, milá, nebo zlá, protivná. Ne, paní Robinsonová je jako velmi rafinovaná, ona je totiž svůdnice a ona vlastně svádí mnohem mladšího muže. A pak tam ještě dojde k takové záplece, vlastně takový jako trošku milostný trojuhelník, takže... A jak to samozřejmě dopadne, to nemůžu prozradit. To jasně. Kdo bude chtět vidět, tak se na to vaše představení bude muset podívat. No, kdy to bude? No, plánujeme to určitě zahájit premiérou někdy březen, duben počítám, ale pak to ještě většinou jako reprízujeme, takže se Jste teda optimistka, že už ten covid No, tady... to je pravda, to jsem chtěla zmínit, že to vůbec nevím, jak to jako dopadne samozřejmě s covidem, no. A vy ale vlastně na tu školu jste přešla od někud odinut. Vy jste sice na 8letém gymnáziu v tuhle chvíli, ale přišla se tam později. Můžete nám to trošku vysvětlit? Ano, je to vlastně trošku zapeklitý příběh, ale ani ne tak moc, protože když jsem byla malá, tak jsem si vysněla, že budu baletkou a šla jsem na taneční konzervatoř studovat vlastně balet, kde jsem vydržela vlastně 5 let, ale po 5 letech jsem měla velké zdravotní problémy a vlastně i jsem si uvědomila, že to není úplně směr, kterým bych jako to viděla do budoucna. Takže jsem přemýšlela na to, kam přestoupit. Samozřejmě padla tam i myšlenka na nějakou uměleckou školu, ale to jsem nakonec zavrhla a zvolila jsem gymnázium. Takže jsem se vlastně přihlásila na gymnázium profesora Jana Patočky. A potom jsem byla přijata, nicméně musela jsem opakovat ročník, protože v 5. ročníku na konzervatoři už nemáte biologii, chemii, matiku, fyziku, takže všechny tyhle předměty by mi chyběly, takže jsem si to zopakovala. Jak jste si vybírala tu školu, protože mohla jste jít asi na jiné gymnázia? No, vy jste vlastně byla v tom, že jste vlastně si to vybírala, dá se říct, skoro jako byste šla z 9. třídy. Jo. Čili jak jste volila zrovna tuhle školu? No, je to velmi jednoduché, protože jsem měla už pár kamarádů, co tam studují, takže jsem věděla, že nepůjdu vlastně do nějakých neznámých vod, ale půjdu někam, kde budu někoho znát a zorientuju se tam třeba rychleji, než někdy, kde bych byla úplně hozená do vody. Bylo to jenom tohle, nebo tam hrála roli i nějaká nabídka té školy speciální? To ne. Opravdu tam hrálo jenom to, že jsem tam někoho znala, že mi byla sympatická ta škola. A vy jste se tam šla podívat předtím, nebo normálně na nějaké neotevřené dveří, nebo přímo Nebyla jsem. za ředitelkou té školy? To jsme byli jednou vlastně i s maminkou na vlastně takovém pohovoru, jak by to probíhalo, jestli je to možné, a paní ředitelka byla strašně vstřícná, takže jsme to velmi rychle vyřešili a potom jsme hned podepsali smlouvu, nebo vlastně ten souhlas, podpis, že teda budu nastupovat. A jste tedy vlastně spokojená třeba s tím, jak vám umožňují tam se rozvíjet v těch mimoškolních aktivitách? Třeba to hraní? Nebo... Určitě. V tom jsou jako velmi vstřícní. Zároveň ten dramatický kroužek je přímo jako školní aktivita. Máme to vlastně i, myslím, v nepovinných předmětech. Takže je to celkem vtipný potom vidět, že mám třeba 1 z dramatické výchovy, ale to je vlastně jenom takové plus. A jinak dostáváme samozřejmě prostor se rozvíjet úplně na jakékoliv volnočasové aktivitě. Můžete ještě nějakou třeba přidat pro posluchače? No, tak já stále tancuju samozřejmě a hraju na klavír, strašně mě baví hudba a tak.
A jsou tam ještě nějaké další na té vaší škole, které třeba se rozvíjejí, vaši spolužáci? Jo, rozhodně. On každý má samozřejmě něco, protože na Gimplu samozřejmě je učení jedna věc, ale druhá věc je prostě se i nějak jako rozvíjet, protože samozřejmě mnoho středních škol už je nějak zaměřeno a dělají něco, co je baví, ale jako na Gimplu málo kdo je tam, řekněme, opravdu jako nadšený, že by jenom studoval. Samozřejmě každý má ještě něco vedle, takže máme ve třídě spoustu jako šikovných lidí, co se ještě věnují různě svým koníčkům. Vy osobně, jak uvažujete o své další kariéře? Teď jste teda, ještě máte tento rok, takový podivný trošku, a pak bude poslední maturitní, a pak už budete muset se někam rozhodnout, že? Ano, budu muset, je to trošku děsivá představa, ale já si myslím, že se to vždycky nějak jako vyvine. A nicméně teď samozřejmě nad tím přemýšlím. Pořád, protože jsem si říkala, že v tom sedmáku už bych to měla mít jako potom jasný, protože oktáva už je prostě jenom maturita. No, takže se rozhodu a bude to buď nějaké humanitní zaměření, jazyky, mezinárodní vztahy mě zajímají, anebo přemýšlím i právě na nějakou víc uměleckou vysokou školu, jako FAMu nebo DAMu. A ještě když se zeptám, vlastně vy jste teda už vlastně popsala, jak jste se rozhodovala k té škole. Co byste třeba doporučila těm žákům, kteří teď přemýšlí, nebo žákyni samozřejmě přemýšlí, kam se vydají, protože jsou buď v 5. třídě, nebo v 5. třídě, že? Nebo v 7. nebo v 9. a jejich kariéra půjde třeba nějakou cestou. Tak. No je to těžké, protože si to umím úplně představit, jak jsem v té 5. třídě byla do něčeho zapálená a viděla jsem se v budoucnu někde a samozřejmě potom život se třeba nějak jako vyvine jinak, než si třeba člověk představuje. Takže to je samozřejmě jeden faktor, ale určitě je strašně důležité, aby si každý uvědomil třeba, co ho baví, protože samozřejmě jsou tu gymnázia, která dávají prostor skrz vzdělání se někam dostat a potom třeba právě ty vysoké školy, ale jsou tu také spousta jako oborů mimo střední školy, které právě se věnují třeba nějakým uměleckým činnostem, jako jsou konzervatoře nebo právě třeba střední průmyslové školy, které jsou zase více do těch technických oborů, takže to záleží úplně na každém a určitě by si měl říct, co ho baví hlavně. A jak třeba berete, že je důležité u té školy, kam ten dotyčný půjde, jak ta škola podporuje třeba nějaké ty mimoškolní aktivity? No je to strašně důležité určitě, protože co si tak vzpomínám, tak já jsem zrovna na taneční konzervatoři neměla na nějaké svoje aktivity jako absolutně žádný čas, protože tam jsme byli jako od rána do večera a vlastně žádný můj druhý život mimo školu moc jako neexistoval, takže je taky důležitý samozřejmě, jako jak ta škola poskytuje i nějaký ten teda čas navíc. No. Je tam asi i to, že vlastně ty lidé, i když třeba už jsou i nějak zaměření, tak stále ještě nejsou přímo v jednom oboru nebo v jedné oblasti, ale aby měli možnost třeba i poznat přesně. takovej ten přesah, třeba i v tom umění, že jo? Protože jo, určitě. To asi... No to jsem byla docela já, protože jsem si říkala, že pořád jako balet třeba není jedna jediná cesta, ale že je tady spousta možností, jako co ještě dělat, objevovat, poznávat. Takže jsem se rozvíjela i jinak, snažila jsem se a pak mi to hodně pomohlo právě třeba v tom přijímutí na gymnázium. Budeme pomalu se chýlit ke konci. Já mám takovou otázku. Už jste něco nastudovala z té role ty paní Robinsonové? No, já to ještě naspaměť bohužel neumím, jako zrovna jedeme, většinou děláme čtený zkoušky a potom jako chodíme, ale ještě vám tady nebudu moc asi předvést. Ne, tak a co kdybychom improvizovali, že bychom třeba zkusili chvilinku, že byste byla ta paní Robinsonová, rafinovaná paní Robinsonová, jo, no takhle, aha. A něco zkusila říci, nebo já nevím. No, já tam mám takovou moji oblíbenou repliku jednu, kterou si samozřejmě pamatuju, protože to se nedá zapomenout a to právě říkám mému vlastně milenci, kdy my přijdeme vlastně do pokoje a poprvé bychom mezi sebou něco tedy měli mít, ale on jak je o mnoho mladší, ona o mnoho starší, tak je to takové, řekněme, trošku trapné a Vilém, jak se jmenuje ten teda můj partner, tak Vilém je velmi nervózní, zatímco paní Robinsonová je právě taková sebejistá, takže ona se na ně jenom otočí a řekne mu, Viléme,
Já se teď svléknu. A slíká se. Takže asi tak. Takže to byla taková hezká tečka za naším rozhovorem, za který vám moc děkuju. Přeju vám samozřejmě, abyste prošla touto dobou, kdy je trošku s tou školou trošku problém, že jsme trošku distančně, víc než prezenčně, aby samozřejmě jste si dobře vybrala ten příštím roce a zase se dostala někam, kde vás to bude bavit, jako teď na té střední škole. Děkuju vám moc za rozhovor. Děkuju moc.